jsem Akira, dneska se u Simíku a mám tady trošku menší změnu. Samozřejmě máme naši sérii z Avatarova od Šmoulinky Jahudkový, ale jsem si všimla, že hodně dokumentářů píšete třeba i jako k těm starým dílům, že byste chtěli upíry. A rozhodla jsem se, že bych vydávala ob 14 dní, takže by se to střídalo každou středu. Jednou Šmoulinka a další týden by byl upíři, zase Šmoulinka, zase upíři. Doufám, že vám aspoň takhle i vyhovím, když se to tak vezme. A takže budeme mít jakoby dvě rodiny na starosti. Samozřejmě nebudeme ubíhat samozřejmě čas, takže každou rodinu budeme hrát zvlášť, takže mi nebudou stárnout. Samozřejmě my si chceme dělat upíry a chtěla bych, aby jsme měli holku, aby jsme se mohli pokusit o toho hlavního upíra, co je vlastně v Simíkách, v tom hlavním městě, kde jsou ty upíři. Takže uděláme si dívku. Lugar. Už jsem zalekla, že to bude chlap, taková ta mužátka. OK, my se s ní nejdřív studáme všechno oblečení. Má vošklivou postavu, jo, co si budeme nalhávat, fakt je vošklivá. Nebude tak vymakaná, samozřejmě bude hubená. Udělali bychom samozřejmě útlej pas, trochu zadek, víc zadek. Já mám ráda, ježiš, to je už moc. To vůbec nevadí. Trošku bychom si je mohli i vylepšit, jo, já samozřejmě chci upírat, takže já si nejdřív okultního Simíka. Já chci přidat upíra a tuhle tu zrušíme. Tak, už máme upíra, dáme si holku. Taková mařka. Nauč se upíra temnou formou. Jasně. Teď máme tu temnou formu. Ještě to je mařka. Samozřejmě já musím vlastně dělat nejdřív tuhle tu postavu. To vůbec nevadí. Já už jsem to dlouho taky nevytvářela, toho Simíka, jakoby toho upíra, takže samozřejmě mi chcem hubenou. Sice ne tolik, tak kost fakt nechci. Utlej pas. Trošku bych ji neže znetvořila, ale až bychom dělali tu druhou stránku, tak bych ji chtěla trošku vylepšit, co se týče toho obličeje a tak. Protože takhle vypadá strašně seschla. Nebudu kecat, fakt vypadá hrozně. Tohle je klasický Simík, temná forma, jasný. Řekněme si to rovnou, vypadá fakt strašně staře. Takže vyberu tady nějaký obličej, který vlastně nikdy nedávám. Já nevím proč, ale já vždycky dávám tuhletu. Nevím proč, asi u toho zůstanu. Ale samozřejmě uděláme ji trošku jako vyzáblejší a nadutý tvářečky. Jo, to se mi líbí, trošku větší pusinku. Dobrý. Oči. Budu chtít. Já budu mít tyhle oči, ty se mi strašně líbí, lidi. Strašně brutálně. Samozřejmě nosánek bude mít trošku hubenější. S ušima se nic dělat nebudem. Ne. Necháme jí normální klasický uši. Jasný. Trošku tady. Dobrý. Jaký dáme vlasy, jakou dáme barvu vlasů. Když máme teďka celou růžovou, tak bychom mohli mít... že bychom dělali takovou jako blondýnku. Co vy na to? OK, lidi, našla jsem si barvu. Tohle je fakt úžasná, takže chci tyhle vlasy trošku si dělat tmavší obočí, aby to nebylo tak blbě, protože zase to černý bude zase až moc výraznělý a tohle je strašně jaký vyblitý. Tohle je taková... dobrý. To bychom dali asi na normální nošení a jinak asi, nevím, to jí tam něco mrskneme. No, já bych ji možná namalovala trošku víc. Teďka tak trošku jako přisunu. Trochu ji namalujeme víc extrémně, i když nemáme vlastně tu temnou stránku. Tohle už je až moc. Jako zlatonka by mohla být, to nevypadá špatně. Ne, tohle je fakt hodně hezký, takže tohle jí dáme. Trošku ji zvýrazníme samozřejmě pusu, ale ne až tak. Já bych se mohli trošku jakoby tohle je hezká, sice jasný, mohli bychom jí dát fakt jako brutálně prostě tmavou pusu.
Ale to taky nevypadá špatně. Sakra, to byl blbý nápad na to klikat. A tohle se mi ale líbí. Tohle se mi líbí hodně. Taky necháme tyhle oční linky, samozřejmě ty má, ale já bych ji možná dala z celého oka. Ať to... No, sice, no i když... A dáme jí tohle. Dáme jí tohle. Nebo že jsme jí dali i... Ne, to už je až moc výrazný. To je až moc výrazné. Tohle je dobrý. A až jí dáme samozřejmě... Ne, tvář chci. Takový, jako fakt bych jako chtěla simíka prostě, kterýho jakoby ještě nemáme, že jakoby... No prostě, kterýho nemáme. Jednoduše. Malý, velký... Ježiš, to už je moc obří. Asi zůstanu tyhle těch pecek. Jdem na tělo. Tady kdybychom mohli dát asi klasika nějaký krátké šaty. Sice se jí to letos jí zase nehodí k jejímu stylu. Toho ksichtu. Našla jsem výborný šaty. Ty se mi strašně hezky... Fakt ty se mi líbí. Tyhle ty jsou fakt dobrý. Ještě jenom bodky a půjdem samozřejmě. Už asi dál jí asi možná nebudu nic dávat. To je dobrý. Tak jo, tady jí dám ještě nějaký šaty. Že vypadá příšerně. To se mi taky nelíbí. To bude taková rychlovka. Ok, to jí tam klidně nechám. Jo, to jí necháme. Mě hlavně zajímá teďka ta její druhá stránka. Samozřejmě nebude vypadat vůbec takhle. A změníme jí vlastně úplně celou vizáž, bych jí chtěla. Samozřejmě zůstaneme u toho stejného obličeje, to samý. Dáme jí vyhublý tváře, trošku víc nabuclím. Ne, to zase ne, to jsem nechtěla. Ještě tady to změníme, tady jí to super. Jo, super, tohle obočí je super. A oči se mi hodně líbí tyhle ty. Bude to jakoby způsob na ty, co má, akorát budou černý. A vlasy bychom jí dali barvu nějakou šedivku, že bychom z ní měli. Se mi nelíbí vůbec. Ty blondětý bychom mohli zůstat. A obočí dáme zase tmavší. Ale ty vlasy se mi nelíbí. A nebo jo, ty vlasy necháme. Nakonec jo, projela jsem to celý od zhora až dolů a tyhle jsou fakt podle mě asi nejhezčí. Nebo jakoby nejvíce k ní hoděj. Samozřejmě neušnice jí sice nejsou vidět, ale to vůbec nevadí. Dáme nějaký náhrdelník. A tohle by mohlo stačit a samozřejmě dáme jiný make-up. Oční víčko bych jí asi nechala takhle, s těma stínama to vypadá celkem i dobře. Samozřejmě jí dám zase tohle toto tmavý. Protože nevím, mně se to líbí. A samozřejmě drštičku bychom jí mohli dát tuhletu. Ale my bychom tady měli mít ještě... A, už to mám tady. Jasný, rovnou bychom jí mohli dát nějaký obličej, jo, ale to by bylo až moc jednoduchý. Takže obočí obrázky. Tohle je většinou ve starých seriálech je většinou tohleto, takže to jí určodám. A jasně, ona je tady ještě... A, to není vidět. A, to se mi moc nelíbí zase. Jasně, prasklina, druhá prasklina, ta bombový. Ústa, no jasný, to bude mít taky úplně popraskaný. A zuby má tyhle ty a já bych jí dala... Asi klasika tyhle ty, to si myslím, že je dost takový jako zajímavý. A šaty samozřejmě dáme dlouhý, protože to prostě k tomu patří. Ale dále bych jí nějaký... A tohle jsou taky hezký šaty. No. Samozřejmě průpír. Červený. Ne, tyhle ty černý s černým fakt vypadají hodně dobře. A ostatní už jsou taková ta klasika. Jasný. Ještě samozřejmě boty tam nějaký dáme. A jinak asi není potřeba... Já v tom asi nebudu chodit ani spát, což má furt to stejný. Myslím si, že dobrý. I tahle ta stránka, i ta druhá stránka je fakt dobrá. A teď jí dáme nějakou aspiraci. Samozřejmě by mohla být úspěšný rod. Zvířata v stoprané vzdělání. Paní upíru, tato semínka se chce stát
moudrou a mocnou upírku. To je hodně dobrý, si myslím, takže to jí asi dáme. Když to chceme mít s těma upírama. A jinak bude... zlá... zákeřná. Zákeřná to by mohlo být, tak jako uděláme úplně jinou, než co máme. Znětlivá, sebejistá. Bude sebejistá, stopro. A poslední bychom mohli dát... žárlivka. To je hodně dobrý, si myslím. A jméno absolutně nevím, koukneme, co nám tady... Kuželková, to si jubil Jirásko. Ježišmar. Něco... Nevím, no, jaký jméno bychom mohli dát třeba. Lidi, jméno máme Clarissa ve bodkyně. Nebo něco, no, necháme jí tohle, ještě bychom jí to změnili. Ale protože mě nic jiného nenapadá. Ale ještě tady změníme trošku chůzi. Když jsem upír, tak budu samozřejmě tohleto. A ostatní bych asi nechala. Jasně. Ok, takhle bych to, i když... Necháme to zatím takhle. Kdybychom chtěli nějaký zvíře nebo tak, to mi určitě napíšete a když tak si ho adaptujeme. Takže tak. Jdem se přestěhovat rovnou do toho města, takže to je sem. A... že jsme se rovnou nastěhovali k němu. To by nebylo špatný, ne? Protože já chci být s tímhletím. Tady je pár a tady je to... křivka! Jo, křivka. Jo, ten vlastně chodil s mojí holkou. Já se rovnou nastěhu k tomuhle tomu. Nastěhovat. No jasný. Ha. Když chci s ním být, tak musím, že jo, k němu jít. OK, jsme teda u něj. Tak tohle jakoby náš Vladislav, to je úplně jakoby hlavní upír, co tam má být. Musím říct, že takový vypadá celkem dobře, ale ta jeho temná stránka vypadá fakt bošklivě. Je plešatej, znetvořený, fakt bošklivej. A tady bych to asi ukončila, protože v příštím díle bychom se určitě věnovali jí, jak by se vzdělávala. A zároveň bychom samozřejmě útočili na ostatní lidi. A zároveň bychom se víc zbližovali s tímhletím, s touhletou osobou. Jsem zákeřná, jasný. Takže doufám, že se vám to líbilo. Určitě mi napište jakoby názor, co na to říkáte, že jakoby bude mít i další sérii. A jestli to má smysl. A já si to ráda přečtu a uvidíme se u dalšího dílu, takže se mi mějte krásně a čau!